Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu z DayZka. Určitě jste si všimli, že je to z jiného serveru, ano, ze staršího jsme přešli, protože tam to bylo docela na houby. A teď to by mělo být o něco těžší, nezačínáte ani s mapou a já už mám teda něco nahráno. Vpravo nahoře můžete vidět debug tabulku, v čem je to taky dobrý, a my se teda vrhneme do hraní. Teď by mělo být čerstvě po restartu serveru, tak doufám, že něco najdem. My si tady prohledáme tohle místo a zkusíme jít pořád na sever, dál po šipce, po kompasu a doufám, že najdeme taky někdy mapu, aby jsme se mohli dostat nějak na místo určení. Koukám, že měl někdo G36. A koukám, že po restartu je to teda ještě větší hovno, než tu bylo před restartem. Jinak asi po každém restartu se mění spawn místo na helicrashe, takže tam, kde nebyli, tam můžou být, a kde byli, tak tam nejsou. Je to teda německý server, běží i plynulejš a nejsou tu různý ty bugy do zdí a tak, takže hra je určitě pohodlnější. Tak, my se si doplníme jídlo, co? Plechovka rušenýho. Sodovku nepotřebujeme. To nedodává krev. A tady bychom se ještě mohli najíst. Tak. A my si teda ještě najíme plechovek sardinek. Už máme 9600. Chtěl bych to natáhnout aspoň na těch 10 000. Tak, tady vyžereme všechny poslední plechovky. Tak. Takže z nějakých 9,5 jsme se dostali na 10. Na 10, no a jde to. Teda půjdem pořád tam. Ještě bych prošel tamhle čoudí helicrash. Mohl by být nějaký zajímavý lot. Už bych docela bral nějakou gunu. Jinak jako sekundární používám uzinu. Mám teda zatím přece jenom jeden zásobník, ale na lidi to stačí. Když jsem tu hrál naposled, tak jsme se hledali s kámošem a někde u elektra na mě vybavili dva spod kopce a trošku mě vyndali, no. Na 36 metrů to myslím bylo. Takže tamhle už je ta helina. Jinak průměrně tu hraje tak 20 lidí, takže myslím, že to je v pohodě. Když můj klan nesouhlasí, že to je prej moc zbytečně a chce hrát na serveru, kde je 5 lidí, to mi přijde zbytečný, to už si můžu zahrát tam někde single armu, že jo. To už není ono. Spadla helina. A doufám aspoň kulomet nebo něco takovýho bych mohl najít. A něco zajímavého najdem, no tu.
by se hodilo něco lepšího. Ale určitě server vám dám do popisku, protože já tu plánu, nevím jak můj klán, ale já tu plánu hrát trošku díl dlouhodobě, protože teď ten server se mi opravdu líbí. Hele, to je za Helinu a s tím spadly lidi, ne? Tady není lot. CZ 500 padina. A už se začali spawnit zombíci. Hej, šmuhní. A nic jiného než CZ 500 padina tady není, že jo? Že bychom ji ale vzali. Jo, tady je. Polož mačetu. A jsou do ní náboje. Ne, prostě musel. To jedno, poběžíme pořád na sever. Já teda doufám, že se někam dostanem. Já se na nějakou budu muset zpátky, no, bez té mapy se toho blbě orientuje. Jedinou mapu, co jsem tu našel, tak byla na nějakém hradě, takže to by se taky určitě nebylo od věci najít. Aspoň máme snajperku, no, tyjo, jsem spokojený. Se líbí, jak na tom prostě na těžkém serveru, kde začínáte úplně s málem, tak jste šťastný úplně za každou věc, kterou najdete. To je úplně super. A potřebovali bychom taky najít aspoň, nebo GPSku bez mapy. Bych si to mohl někde označit a dojít si tam. Ale to je těžký, no, takhle. Ale koukat pořád kolem sebe, všude můžou být lidi. Přece jenom není jich tu nejmíň. A zombíka se asi budu muset zbavit, no. Ten mě bude pronásledovat a se nedá nic dělat. Cože? Ne. Ne, to nemá 3 kola. To si dělá to autoparte. To se ovládne. Ale mít to kola, tak to jede, co? Posranej zombík. No, tak jsem si myslel, no, ale že má aspoň někdo to auto uložený a ono prd. Nebo už to někdo dávno vykrát a nechal to tu, no. Zombík aspoň za mnou nejde, tak aspoň tak. Peplencat si drahou munici. Náměr 300, to myslím, že se nemusí měřit toliknat. Budou dlouhý cesty přes lesy někam, než dojdeme, no, ale podle čeho se má člověk jinak orientovat, no. Hodinky už máme, aspoň jsme našli. Tak si můžeme tak nějak aspoň držet čas.
To jsem zvědavej, kam dojdem, no. To je ten barák uprostřed cesty, to je výborný. Kdybych aspoň trošku poznal, kde jsem, to bylo. Nějakou značku s názvem. To nic není, abych se zorientoval, bohužel, no. A když šli na sever, bych měl někde doběhnout. Někam se určitě dostaneme, ale kam to nikdo neví. Jenom mít mapu, tak si musím něco zorientovat, protože tady je zaplý to, když máte mapu, kterou se teda těžce hledá, tak vidíte ten modrý, jsme prostě ten modrý sráč. Vidíte, jak se pohybujete po mapě a se dají označovat body, ale tak mapa, no. Kde ji najít? Podle mě nejvíc tak v obchody, hrady a soukromí baráky, no. Jak za dnešek už jsem viděl i helikoptéru. Škoda, že jsem neměl třeba takhle CZ-ku. Bych zkusil sundat aspoň pilota. Vůbec netuším, kde jsem a doufám, že než někam dojdu, tak ještě budu mít žrádlo, tyjo. Se to nezdá, ono to bývá docela rychle. No, než bude mapa tak to bude takovýho asi nezáživný díly moc. To bude běhání přes les, orientování se na slepo. Ale dobrý, že takhle přes kompas jsme se teda s kámošem našli, no. Aspoň něco. Aspoň ten kompas blbej vám dají na začátku. Bychom se někam mohli dostat, ne? Já takhle, když běhám přes lesy, nevím, kde jsem, jak já tak nekontroluji, jestli tady někdo je nebo není. Nemá cenu, když nevíte, kde jste, takže to je úplně jedno. Ale takhle aspoň doběhnu na krásnou stav, nebo něco takovýho, na velký letiště severní. Kamže na serveru jsou i Rusáci. Už mám zabitých 18 zombíků. Myslím, že 15 až 30 se psalo, že má být 300 humanity navíc. Netuším, jak to je. Zatímco probíhám, tak samý prdele jenom. Vždycky nějaká osamocená bouda. Se rozhlídnem přes silnici, tak nic nejde. Jedem kam pojede. To máme mohl dlouhým sprintem, no. Najít aspoň nějaký hrát nebo něco, prostě nic tu není.
jsme byli v nějaký polaně. Podle mě. Pardon, tak podle mě někde nad Elektrozávodskem nebo něco takovýho. Teď vůbec netuším. Lesy opravdu rozlehlý. Že člověk projde, to je taky doba. Action Field. Jo, taky slabé sranda. No a možná jo. Tak nic, už běžíme trochu na šikmo. Tak nějak. A se v tomhle se blbě orientuje. Víte kam jdete. Už všude vypadá stejně. No. Je, si upravu ne. No to je doba, než někam doběhnem, tyjo. Tak proč to začal volat, když jsem šel ještě k benči? Tak se tady zeptám, ne? Už by tu něco vák mohlo být. Už 5 minut prostě nic. Je jenom zasraný les. Teď mít mapu. Tak se schválně podíval, kde jsme. Tak co plánuju, tak unboxing bude na sluchátka. A na druh to vám ještě neřeknu, se schválně nechte překvapit, ale ty sluchátka co mám, tak to je strašný zvuk a hlavně občas ten zvuk vypadává, to jenom trošku do něho šťuchnete do konektoru a zvuk je pryč, nic neslyšíte a ten mikrofon taky za nic moc nestojí. Takže určitě bude něco novýho. Protože rád bych si tu hru taky užil s nějakým pořádným zvukem a ne, že když se trošku hnu, tak prostě zvuk není a nic neslyším. Strašný. Si pak můžeme udělat ty porovnání. Už bychom fakt ale někam mohli doběhnout. Tamhle vede kolem silnice. Ale kam vede? Kdo ví? To tíkám takhle. A to by mě zajímalo, kde jsme, kam jsme se to dostali. Už tak nevím. 5-6 minut utíkáme jenom lesem. Nebo aspoň helikráž by tu mohl být, ne? Nebo nějaký nováček na kill. Taky by se hodilo. Nikde žádný helicrash, co pak to je? Ty by se zrovna hodil na takový planině. Pořád na sever a pořád nic.
Že bych to snad otočil na vest. Tady už by ale něco mohlo být, ne? Protože to jenom samá pustina. A to je strašný. Než koukám tak před sebe. Tak na severu doběhneme leda, tak i když. A neříkejte mi, že to je to, co já si myslím, protože si jo, tak to můžu otočit. Ne, nevypadá to, že by to byl Krásnostav nebo Březino. Aspoň to teda doufám, že to nejsou. M40 A3 má 230 metrů, to už je docela slušná vzdálenost, no. Nějaká menší vesnice, no. A tak si ji projdem. Třeba tam bude něco zajímavého. Les, všude les, jo. Že bychom ale taky někam mohli doběhnout. Doufám, že tam bude jídlo, pití. A mapa. Já bych si přál mapu, to. Na DayZ není nějaký náhra, kde vám vlastně všechno dělají zbraně. Ty vám spíš dělá zásoby a umění přežití, no. Člověka vyndáte i se sekerou, s mačetou, když to umíte, jo. Může mít co chce. To je jenom o tom umění, no. Takže to jsme, nad námi je město. A to asi projdem první, co? Asi jo. To máme PDVčkem, poloautomat, automat, jasně. Si projít nedá. Teď je to někde. Je to. Takže ano, já jsem v Krásnostavu. Jo, Krásnostav. Tak to jsem zrovna nechtěl. To bude nahučený lidma jak... I když bych měl mít, tak z toho radost nemám. Já dokud jako nemám vlastně equip, tak jsem se nechtěl srát do... Když to mám říct prostě na plnou, tak jsem se nechtěl srát do frekventovaných míst. Což se mi stejnak bohužel teď povedlo, takže... Už je to stejnak v prdeli. Jau. Ten zombík tu stejně chodí nějak rychle, ne? Nemyslíte? Lovecký nůž určitě se hodí. to žrádlo, ale asi hodím backemere, to by mělo dávat trošku víc.
No zombík jde někam jinam, to bych mu radil, Co tady máš dělat teďka? protože bych nerad střílel. No stejně asi byl prd, takže tady budou hledat tak lidi. Plechovka neznámý, jak to bude psí žrádlo. Ne. Je nabi. Si trošku dodělal, aspoň nad těch 9000, co? A to jde, tak je to dobrý. To mě stejně, když nebo později někdo zabije. Začínáš cítit, že jsi plný, no, to si nejsem jistý. Ne, zombík. Jo, přesně tak, jdi někam jinam. Ty vole, řekni, já si jdu vyspat. Prostě zombíci tady, no clip, úplně na pohodu. To jsou, myslím, Lee Enfieldka. Jo. Škoda. Tamhle stan. Jo, my máme mapu. Fuck je. Tak jo, tak to mám radost. Stan už ale máme a sirky bychom si mohli vzít. Tak. Tak se podíváme ještě dopředu do obchodu. To s tou G36 zabíjí docela hodně, to asi nebude nějaký velký friendlyáž. Já bych se mohl ale napít, když jsme tady. Ale podle mě na krásnostavském letišti 100% někdo bude. Protože abych řekl pravdu, server je teď docela nafouklý, no, lidma. Nejméně jich tu není, no, nejvíc taky ne. Ale podle mě tu budou. Tak já ale nejsem rád, jo, ale jsem rád, že mám tu mapu. Taky dost špatný. Strach mě uvidí, já na to seru. Můžu se někde ztratit v baráku. Tady je taky plot, jo. Tady někde měl být menší barák. Já doufám, že tamhle na té straně nejsou snajpři. Z toho bych nebyl moc nadšen. Jak máme mapu, takže krásnostav, no. Tak my se rozhodně půjdeme podívat na to letiště. To již ne asi, ale v tomto dílu. Tak mě budou nahánět. Jsou šulíni ty zombíci tady, jo. Tam někam odtaď, no prostě tam odtaď jsem někde sejmul tady kámoše, co běžel. Bohužel blbě nahlásil svoji pozici, tak to dostal. Nejsem z toho nadšen, ale bohužel. I to se stává. Když budou mít kemply nad tím letištěm, no někde. Mě se tam zrovna jako moc solo na to letiště nechce, no, tak.
Uvidím. Třeba tam ani nedojdu, skončíme už v tomhle díle. Tady stačí jeden výstřel a konec, no. Do kapet ani nevíte jak. What the fuck? Tady jsou jako 2 auta for fun, jo. To si někdo zaparkoval, ne? Co to je za plast? To je prostě trapný, jo, ty zombíci, vole, ať si strčej do prdele, vole. To je za sračku. Vybavení. Makarov 4x. Chci nějaký vybavení. Vybavení. A na pozici řidiče. Škodovka. Jak na tom Škodovka. Já nechci žádný rám, já chci nastoupit. No kurva. Do prdele. Okay, takže teď přilákám všechny a všichni to budou vědět, že tu jsem. To říkáš, že Bohužel, no. A ježiš, tak pojď ty vehy, to jsou fakt úplně vymrdaný zombíci, vole, co to je? To je jedno, no. Auta asi nebudou. A my se na to letiště podíváme. Já to tady kempnu v lese. Pokračování bude v dalším díle. teďka je úplně opět svině. To snad ne. No, to je těžké pravda. Takže jo, já se s váma loučím a pro tento díl to je všechno, takže já se u vás budu těšit u dalšího dnu na Daisy, takže zatím čau čau.